britský fotbalový klub má poslední dobou aktivity na rozdávání a úspěchy sbírá, kde to jen jde. Zapracovali na trénincích s ukrajinskými dětmi, odměňují volnými vstupenkami dobrovolné dárce krve a výborných výsledků dosáhli minulý týden v anketě fotbalista roku 2021 okresu Břeclav, kde brali první místa v kategoriích trenér, funkcionář i fotbalista roku. Je to díky aktivitám určité skupiny lidí, kteří ten sport mají strašně rádi, nejen díky tomu, že tam mají děti, ale i díky tomu, že i jako hráči třeba, nebo jako lidé se snaží věci dělat, co nejlíp, co umí. Takže ty věci se dějí, realizují a myslím si, že jsme dobrá parta těch trenérů. Máme výborného předsedu Jaruše Bestu a lidi, kteří prostě se snaží jako v tom fotbale pracovat, a aby jim to přinášelo radost a aby se něco tvořilo. A myslím si, že předám ještě hodně práce. V podobném duchu uspořádali v pondělí 4. dubna interaktivní seminář pro rodiče malých fotbalistů, na který do Hostopečí pozvali profesionálního fotbalového trenéra mládeže a současně jednoho ze 4 lektorů Fotbalové asociace České republiky Slávka Ondru. Chceme propojovat svět rodičů a trenérů, protože zjišťujeme, že to je velký téma na fotbalových licencích, kde se právě jakoby velká část těch trenérů jsou rekrutováni z řad rodičů. A snažíme se vlastně, aby rodiče měli možnost navnímat, jak se na tu výchovu dětí díváme my trenéři. Hostopečtí trenéři si spolupráci s rodiči pochvalují, chtějí však zapracovat na společném přístupu k dětem i sportu. Ten seminář pomůže, aby jsme častokrát i přemýšleli o tom mentálním vývoji těch fotbalistů, těch hráčů, těch dětí. A nejenom o tom brýlu nebo o nějaké prostě, o nějakém lopocení se za výsledkem a mermocí za každou cenu takzvaně počít krev, protože prostě psychika ve fotbale a v jakémkoliv sportu je minimálně 60% výkonu. A my se snažíme trenéry právě vzdělávat tak, aby ty věci zasazovali do vývojové psychologie, do vývojové fyziologie a dívali se na ty věci malinko z jiného úhlu pohledu. A tenhle úhel pohledu, který právě rodičům chybí, tak se snažíme na tom semináři jako pootevřít, aby se na to dívali oba dva společně a mohli potom oba dva vytvářet ideální podmínky pro to dítě. Seminář si v Hostopečích kromě trenérů nenechala ujít ani téměř 20 rodičů. A i když byla řeč především o fotbale, získané poznatky by jistě využili i v dalších sportech, stejně jako nadšení hostopečských fotbalistů do všech aktivit. My se sice budeme bavit o fotbalu jako takovém a budeme třeba i říkat nějaké koncepční kroky, které by rodiče zajímaly, jako co by se měli učit děti v tom a v tom věku, ale primárně to je o výchově, o přístupu, o způsobu myšlení. Budeme se snažit i pracovat na tomto a přichází jaro, nová energie, nový vítr možná zavál trošku, takže těším se na to. Uvidíme, jak se nám bude dařit dál.